Dámy a pánové, jsem v háji. Možná si říkáte, ha, starák je v háji. To on jsou určitě asi nějak vybruslí. No, mám takové tušení, že ne, protože jsme totálně v háji na dně všech dní. Takže máme, přestaň hrát hudbo. Teď se podíváme na hlášení, dámy a pánové, jo? Sláva postavy, 95, to je celkem pěkné. Koeficienti, jsem takový prohnaný špinavec, de facto, to je hezké. Nicméně, co tady máme dál, dámy a pánové, co tady máme dál, je zobrazit hlášení o vzájemných stazích frakcí, jak mě má kdo rád. Všichni do jednoho mi vyhlásili válku, jo? A což jako na jednu stranu jsem tak trošku čekal, ale ne úplně tak kompletně. No a to by jako, já si říkám, že já jsem samostatná bestie, mě tady tohle nezajímá, nějaké problémy. Jenomže, když jsou všichni s vámi ve válce, jo, tak máte několik problémů, protože třeba když si chcete řekl, ok, tak máme ještě nějaké jídlo, fajn, ale za chviličku máme včerejší kuřátko, bylo by super, kdybychom si sehnali nějaký chleba, tak si zajdeme nakoupit, jo. Pojedeme takhle hezky, tady, a nepřítel, ok, tak jim se jim musíme vyhnout. Dobře, tak půjdeme vrškem, doufáme, že na nás, tyjo, teďka mi olízli ocásek mého koníčka, dobře, nevadí, ale to je v cajku. Teďka půjdeme do města a ježišmarja, tohle město je se mnou taky ve válce, ok, tak se zkusím proplížit, možná to klapne, možná ne. Proplížit? Ne, neproplížil jsem si. Tím pádem o mě tady napadnou tyhle bastardi, proti kterým styčkou nemám absolutně šanci. Jako to bych teda musel být úplně mistr. Všech tyčí. Nicméně teďka je to, dámy a pánové, někde. Harry, to se asi tušíte, kde to je v tenhle moment. A rýmuje se to s tyčí. Skvělý. Takže, teď jsem prohrál, zaujali mě a víceméně naše hra končí, protože jsem v zajetí. Super, takže si to načteme. A zkusíme to znova. S tím, že se zkusíme proplížit třeba někam jinam, jo? Ok, tak se půjdeme proplížit třeba do jiného města. Oh shit, ok, tady nemůžeme. To jsou tři druhové nepřátel. Tak teďka mě rozjeli. Dobře. Takže ještě jednou, půjdeme jinudy, půjdeme někam. No někam půjdu, tak si cítím, že někam půjdu za chvilku. Čekaj, já to musím nějak brutálně obět tady tohle. Tady je most, hlavně opatrně. Tak tady někdo, tak a teď se musíme zase proplížit a doufat. Dějte se na to. Kolik jich tady na sebe natáhnu? A ještě mi spustošili léno! Kristovanoho, čumte na to. Dějte se na to. Dějte se na to. No to snad není pravda. No a teď jsem to podělal. No jako ono zůstat solo byl skvělý nápad, jo? Byl fantastický nápad a já si myslím, že to určitě jako je zajímavé. Ale, no teď mi řekněte, co mám dělat, jako. Zkusíme jít do města Suno, jako tihle mě nesnáší, protože tím jsem spálil více vesnic, než cokoliv jiného, to i Nerovi se mohl stydět, nicméně nemám jiné možnosti, pokud chceme přežít, tak budeme potřebovat jídlo a já si musím jít nakoupit, takže možná se nám podaří proplížit se, ne, nepodařilo, takže zase jsem vytáhn... A teď zase musím vypleskat, ok, 4 se štítama a 5 je, skvělý, vzadu kušišní, kdyby náhodou. Skvělý. Takže jsem si říkal, že jsme pěkně v čuru. Ano, jsme pěkně v čuru. A já jsem tohle video říkal jako tak, mám ho vůbec natáčet, má to vůbec cenu. Nicméně, ano, má to cenu. Chci, abyste viděli, do jaké šlamastiky si člověk dostane, pokud je hraje sám na sebe. Takže moment, co byste si řekli? Ok, tak co bychom mohli dělat, jo? Teďka tady projede dav, čumte na to. Neuvěřitelně, ti mi spálili vesnici, jo? A tady pojede král teďka sporem. Možná už projel. Tak co si říkáte? Ok, tak co bychom mohli teďka dělat? Král! Můžeme jít do našeho trůního sálu, kde máme teďka naši deja vu, a můžeme si s ním popovídat, jestli čirou náhodou by nám nemohl někdo jako uznat, že jsme samostatný stát, ne? Takže napadá ti, jak posílit království, kamo, nemám tušení, jsi v čuru. Dík, super, díky moc. Takže vyšleme posla, vyšleme do Nordu, to jsou ti modří, kteří jsou, chtěl bych příměří a pošleme tohle, ano. Chtěl bych vyslat posla do Vajgiru a ano, příměří, pošleme tohle. A chtěl bych poslat posla do Chanátu, to tam ať sem, tak snad ne, to klapne, ne? Příměří, ok, cool. Fajn. To je zatím všechno. No ale počkáme, až se mi vrátí. Tak přece aspoň někdo odpoví kladně, no ne? A je zpátky, takže co nám neseš? Tak jsem tě konečně našel, vrátil jsem se z poslání, jehož cílem je království Vajgiru. Obecně bych řekl, že král Jaroslav cítí, že musí válku proti vládci Sterach z důvodu zachování si ještě nějakou dobu protahovat.
A máme tady dalšího, super. Vrátil jsem se, obecně bych řekl, že Khan Shanjar považuje válce Starak za nebezpečného, proto ho se jej chce zbavit. Aha, okej. Okay. Tomu se mu nesáhl ani na karavanu, akorát jsem uplnil questy, skvělý, takhle se zachází se členy. Dobrý, tak ten poslední taky donese nějakou dobrou zprávu, ne? Přímě vypršelo, super, to mě nezajímá. A je zpátky, kapitáne, dostal. Král obecně bych řekl, že král Ragnar považuje vládce za nebezpečného, nebože to chce se zbavit. Fajn, tak to byla moje poslední naděje. V tomhle momentě mi toho moc nezbývá, protože máme teda samozřejmě, počkej, když se podíváme do inventáře, jo. Inventáři máme trošku jídla, trošku tady máme koření, nebaru, jo, sakra práce, a ještě další trošku jídla, jo. To znamená, nemůžu jít do žádného velkého hlavního města, abych nakoupil, takže budu muset jít nejspíše vypálit nějakou vesničku, jo, aby jsem získal nějaké ty věci. Tady mimochodem král Ragnar. Bych mohl trošku, no to je jedno, musíme jít se na nějaké jídlo, musíme přežít. Máme ještě pár možností, co máme dělat, ale ty si necháme na později, kdyby náhodou se to nějak nevymotalo. Tak, tady vypálíme tuhle vesničku, protože seriózně žádná jiná možnost už pomalu není. Mohli bychom nakupovat těch vesnicích, samozřejmě, ale tak kdo jsme my, aby jsme nakupovali, že jo. Teďka chceme samozřejmě super věci, jo, ty hedvábí a tak dále, ale definitivně by bylo super, kdybyste mi dali nějaké jídlo, protože jako toho moc nemáme. My jsme teďka takový vyvrhelové, tak sušené masíčko, sejra, prasátko, koníček, zelíno, všecko mi dejte. Fajn, vesniče v čuru. To je ideální a vrátíme se teda domů a doplníme tam teda zásoby. Oni tady na mě si už pojedou, počkej, tady byl nějaký malý lord. Tak a zase tady žijem, dějte se na to. Kolem nás se dějou takové pekelné věci. A já tady prostě musím sedět a čumět a čekat. Co ty tady Olizo, co to tady je? Skautováníčko? Že by mě chtěli obléhat? Zatočili na vesnici zase? Žeš, to je horší než Gotham, dejte mi pokoj s tou vesnicí. Tam půjdeme jen tak podívat. Počkej, tohle všechno zautočilo na moji vesnici? Tohle všechno zautočilo na moji vesnici? To je tak 1000 lidí. Dobře, tak já se schovám do svého hradu, zalezu jako kočička. Chudáci lidi, co tam bydlí v té vesnici, to je mi teda upřímně řečeno líto. Takovýhle hromadný raid na mojí vesnici. A zase to zase hoří, no to snad není pravda, tam ani jeden den nebyla v pohodě. Vesnice v čuru, cool. Spustošili mi léno, to je nějaký eufemismus, tyjo. Je hezké, že mi utočí na vesnici, jo, to je super, ale jakmile mi zautočí tady na můj hrad Jelbegi, tak jsem v čudu jak nikdy, protože potom, jako samozřejmě, jako je nás tady, tak kolik nás tady je? Já vím, že posádka, tady je nějakých 80 nebo kolik a tady je 40, jo, to znamená, jako je nás dost, ale to nestačí. Ani nápad, a já hlavně vůbec nikam nemůžu jít. Ok, tak se půjdeme prodat ty věci, co tady máme, ty suroviny. To eventuálně musí nastat, ne? Opatrně, 94 nějakých smetků. Tak a pod... Opatrně, tak a teď a tady tma. Vejdem do města. Ha! Já jsem v městě! Takhle vypadá civilizace, tržiště. Jeee, ti můžu prodat... Úplně, kde jste vzal ten samet? Neptej se, hnící kůře, to si vám za své blbé otázky. Všecko musíme prodat, protože už se nedostaneme do téhle civilizace, bůh ví. No už nikdy nejspíš. Tak, tady máme plátno, nářadí, všechno si to vem, zelí si nechám, hnící vepřové si klidně vem, zelí si taky nechám, veškeré jídlo je dobré a ještě sůl si vem a to je tak víceméně všechno. Já bych si možná koupil nějaké zboží, jo, nějaký chleba, aby jsme zase přežili na chvíli. Skvělý, tak to jsem ani nečekal, že přežijeme. Můžu se dostat do hospody? No tak asi ne, dobře, tak já se musíme dostat zase domů. To bude taky celkem těžký úkol. Prčic. Počkej, zadrž svou ruku, musím ti něco říct. Nemám náladu na šeptání v koutě. No, tak jo, no. Nejde se téhle zbytečně. Ha, chci se s tebou utkat. 94 proti 43, ok. Přikázáme, nebo takhle. Krytí ústupu, 7 mých vojáků. Ano, tuto oběť musíme podstoupit, máme jídlo, máme chleba, prodali jsme věci. Žolt a tak dále. Takže opatrně, ať se neopakuje historie. Tak, jsme tady. Huh, uložíme. Nice, je to těžký, dámy a pánové, tohle se do historie Starakových dějin zapíše černým písmem, počkej, černým písmem se píše normálně, taky červenou tuškou. Ne, to snad ne nějaký socán mi to tady obléhá. Dívejte se na ně, kolik jich tu je? No to ne. 200, a to i král se přišel podívat na můj hrad. Dámy a pánové. Já jsem se bál, kdy tenhle moment nastane. Moment, mám plán. Mám plán.
Počkej. Kdo to na mě útočí aktuálně, jo? Tohle je Vajegiru, ok. Tohle je království Vajegiru, ok. Takže, půjdeme do trůního sálu. A zkusíme jednu úplně fígl, jo? Království Vajegiru. Já bych se chtěl stát jeho vazalem. Kdo bude tím vyslancem? Je to úplně jedno, ale rychle. Tak, opuští družinu. No dělej, tady jako... Teď musíme pohnout. Tak, teďka to počkáme a uvidíme, co se mi vrátí za zpráva. Protože jestli to ne... Ah, kurde. Zpráva nestihla dojet. No tak, dobře, to je 111 proti 888. Dámy a pánové, to je symbolismus. To jsou tři tyčky proti třem sněhulákům. No tak, jako zapojíme se do bitvy, že ano? Tady, dějte se na to, teďka jsme z druhé strany. Kde je ten žebřík? Oni mají tady žebřík. Ok, já se postavím někam do pozice. Mám 60 čípů. No tak, to jsem teda zvědav. To jsem teda zvědav, jak tohle dopadne. Jestli tohle ubráním, tak jsem mistr vesmíru. Jak to, že když já jsem útočil, tak padaly jak švestky a tady to proráží. Dějte se na to, jsou skoro tam. A ještě do mě někdo střelil. No to snad ne. Nemáte někdo granát? Boha. No dobře, tak tohle se ještě načteme. Tak víme, že království Vajegiru přichází jako s šíleným raidem, jo. Takže hnedka teďka jim pošleme zprávu, jestli náhodou nechcou, aby jsem se stal jejich vazalem. Já budu hodný vazal. Posla Vajegiru vazalem. Pošli kohokoliv, někoho, kdo umí mluvit a někdo, kdo běží rychle. Tak to je vše. A teďka počkáme a uvidíme, jestli to klapne. Oh shit, musí to klapnout. Tak, obléhaj. Kde je ten posel? No tak ty přece ten král je tady před hradem, to bych mohl víc hradem a křiknout na něj. Hej, děláš si srandu? Na co dělá ten týpek? No vrať se už. Ať na mě neza... Už se mě to zautočili. Dámy a pánové. Mám takové tušení, že je třeba udělat jednu věc. A to je přijmout tady tenhle osud. Ano. Je to tak. Naše dobrodružství v téhle hře jednoho dne muselo přijít ke konci a přišlo, nicméně my se nevzdáme, že bychom se stali vazalem. Ne. My se staneme bojovníkem a zemřu jako poslední tady. Rozumíme si, jako poslední. Takže tenhle hrad, ani nevím, jak se jmenuje, Jelpegi nebo co, byl fantastický a já ho budu bránit do posledního momentu. Nevypadá to dobře. Nevypadá to dobře. A posily právě dorazili. Super, počkejte, až to prorazí a pak přijďte. Geniální, hoši. Úplně vám tleskám. Úplně vám tleskám teda. Sakra, jdou po mně. Já jsem si nevzal ani meč, já mám kopí, jak největší trouba. Ok, tohle cápka musíme zneškodnit. Tak, to bude dobrý, ne? Dobrý, to musíme vypleskat. Kopí není úplně nejlepší zbraň na tady tenhle souboj. Ale to nevadí, my si s ním poradíme. Jak to, že mě... Tak, jedet. Mě ho někdo stýlnul. Ho někdo střelil. No tak to dík, jo, ale... Huch, tak co, jak to vypadá? Je nás 12. To je v pohodě. To je v pohodě, příběh nekončí, já se nevzdám. Teďka fakt mít granát nebo něco, ježíš, umíte si to představit? Poslední šíp. Ach jo. Ok, došli šípy. Mám teďka kopí. Ty, tam někdo hrozně visí. Ale držíme se zuby, nechty. Nechty, vojáky. Jdu za nima. No a pánové, můj hrad Jelpegi, nebo jak. Tak jsem ho měl rád, že jsem si ani jméno nezapamatoval. A s tím kopím bych tady mohl dělat celkem pěknou paseku, jak tady na tím přemýšlím. Z cesty! Švih ho! Plázo před hlavu! Tady máš ty hnusko! Záda! Jo, to jsou naši! Pích! Ještě si s kopím vůbec neumím, jo, takže... Myslím, že nikomu nic nedělám. Hele, šípy! Dej! Oh shit, tam jich je. Potřebuji nějakou lepší zbraň. Ouch, ne. Přestaň.
Okej, okay, pojď, pojď, vemte si to vy, chlapci, teďka. Ty, ale držíme se. Kolik jsme jich už zabili, nepřátel? 55. Co znamená, že jich mají ještě 800, teda 750. V pohodě, my se nevzdáme. Potřebuju jenom šípy. Štít a meč? Ok, počkej, potřebuji nějakou kudlu tady. Sekera, jo, to je dobrý. Můžu to hodit po někom? A další dole, kde jsou posily? To mi neříká, že to je všecko. Hej, posily. Halo? Halo, posily? Oh shit, to nemůže být všechno. Počkej, já to musím uběhat, oni umřou stáří, přestaňte po mě střílet. To je taková salva. Chlapci, já jsem si to rozmyslel, já jsem si zrovna říkal, že by jsem byl i vazalem dobrým. Tak to ne. Ten týpek je úplně červený, dívejte se na něho. Tak, zabito 17, zranil 18, spojenců, to byla ta obrana, jo, všechno v čudu. Ne, pánové, on pořád útočí, tak já jim budu řekl, útočte dál. Z tvé ztráty žádné, spojenecké ztráty, to byl poslední voják. Strážitě rychle obestoupili, sebrali ti zbraně se spoustou kledeb a urážet tě šoupli do vězení, kde se všemožně snažíš ukrátit čas strávený v zajetí. Ztratil si panství, no neříkej. Poté, co si přijde tvůj domov, tvůj dvůr se nemá kam uchylit, já jsem žádný dvůr neměl. No, dámy a pánové, tohle je víceméně konec naší série. Já myslím, že tady absolutně nemám moc co vymýšlet. Je to fantastická hra, kterou bych definitivně doporučil. Vyplynout, že píš temné kopce, snažíš se trávit, tak dobře, to bylo. Jak se tvé ztrácí před očima? No, ještě neumřu, to bude v pohodě. Nicméně, konec to úplně není, protože dříve nebo později se mi odemkne. Dříve nebo později, máme tady válku, super. Dříve nebo později se mi odemkne možnost utéct z vězení. A my de facto začneme znova. S tím, že nebudeme začínat úplně znova, ale veškeré skilly a tak dále už budeme mít. Po mnoha dnech vězení vyměnili za jiného zajace. Jsem volný! Podívejte se na to a nechali mi moje věci. No, ti jsou teda zlatí. I ty šípy, no tak to je skvělý. A družina, podívejte se na to. Všechny ty, které jsem tam měl, mi nechali. Co znamená, když se teďka podíváme na. Počkej, mě furt nesnáší? Počkejte, já si myslím, že už se máme zase rádi, když jste mi vyklepali kožich. Dobře, tak asi ne. V každém případě, jak vidíte, konec to úplně není, ale. Je to, jak kdybychom začínali de facto oznova, takže to nebudeme hrát. Nicméně, doufám, že se vám tahle série na hru Mount & Blade líbila. Zažili jsme skvělé výpravy. Původně jsem si tak jako trošku představoval, že budeme trošičku šikovnější. Ty můžeš mě nechat. Tak jsme zase ve vězení, skvělý. Že budeme trošičku více expandovat a tak dále, ale i tak ta hra je pekelně těžká. Nicméně máme dvě věci, které ještě bych chtěl tak na závěr říct. Za A, velice se těším na Bannerlorda. Doufám, že už vyjde letos. To by bylo úplně fantastický. Konečně jsme teda utekli, skvělý. Jenom aby nás zase někdo jiný zaujal. Dívej, tak se to zase rozprchlo. A za druhé, pokud byste měli zájem o další sérii z Mount & Blade, tak se to dá nějak vymyslet. Máme tady spoustu modů, které do hry přidávají pána prstenů a všechno možné a nemožné. To znamená, vyjadřete svůj názor. Nicméně to všechno nastane až po únoru, protože do konce února jsem na dovolené. Takže teďka bude trošku pauza z videí, ale to si nebojte, pak se vrátíme a bude všechno naprosto fantastický. Díky moc za pozornost, doufám, že se vám to líbilo a taky doufám, že se velmi brzy uvidíme kde. To si pište i u dalšího videa.